Ahoj, jmenuji se Aleš Kouřil, jsem fotograf přírody, převážně zvířátek a rád bych vás pozval k zhlédnutí mého dalšího videa. Opět by to bylo k záhlidickým rybníkům, odkud jsem nedávno jedno krátké video již zveřejnil, ale září bylo z fotografického hlediska natolik zajímavé, že jsem se rozhodl připravit trošku komplexnější materiál, ve kterém bych se zaměřil i na popis některých fotografií a popsal celkově co, jak a proč jsem fotografoval. Jako vždy začíná výprava vstáváním hodně brzy ráno, ještě před východem slunce. Natočil jsem krátkou ukázku toho, kudy se prodírám, abych se dostal na místo, odkud budu fotografovat. Když jsem toto video pouštěl známým, tak říkali, že by se na to mohli, no a někteří, že by se z toho strachy, no nebudu to rozebírat dál, podívejte se. Takže jsme na místě, od probuzení a vstávání do této chvíle uplyne zhruba hodina. Další hodinu trvá, než se úplně rozední. No a tento čas se snažím využívat zpravidla k přípravě techniky a sledování probouzejícího se života u rybníků. Mimo to se snažím přiměřeně zamaskovat. Používám velmi lehké maskovací sítě, za kterými se můžu docela i vrtět, aniž bych rušil okolní ptactvo. Červená šipka ukazuje, jak úkryt vypadá z vnější strany a na další fotografii je vidět pohled přímo z úkrytu. Výhodou této maskovací sítě je, že docela dobře přes ní vidím, takže můžu sledovat nejen to, co je v hledáčku, ale i okolí. A teď bych rád ukázal, jak pracuji s celkovou kompozicí. K tomu jsem si připravil krátké video přímo z úkrytu. Tak, tady bych video zastavil a pojďme se podívat, co před sebou vidíme. Máme tady pruh zeleně v pozadí, červeno-oranžovou vegetaci na rybníku a to vše se odráží na klidné hladině. A to je oblast, která mě kompozičně bude nejvíce zajímat. Proto jsem ji zvýraznil bílým pruhem. Dále mě primárně budou zajímat větve, za kterými je na vodní hladině odraz vegetace. Toto zvýrazňují červenými kruhy. Místa s oblohou nebo odrazem oblohy jsou pro mě a mé fotografování v tuto chvíli až na druhém místě. Samozřejmě nebudu ignorovat, pokud se tam nějaké zvířátko objeví, ale budu si více přát, aby se objevilo právě v prvních dvou zmiňovaných místech. Pojďme se podívat kousek dál. Vyfotil jsem detail, na kterém bych ještě podrobněji popsal, co mě v dané scéně zajímá. Na těchto dvou ukázkách jsem neprovedl žádnou úpravu, lépe je pak vidět, jaké snímky přímo pořídíte. Další ukázky pak samozřejmě upraveny jsou. Takže co mě zajímá? Za prvé je to barva a umístění a tvar vegetace, dále přechod mezi vegetací a vodní hladinou, klidná vodní hladina s jemným odrazem, rozplývající se mlha nebo mlžný opar a příjemné ranní nebo podvečerní světlo. Toto všechno, když se sejde v jeden moment, vytvoří ideální podmínky pro pořízení hezkých snímků.
Takže to by bylo hrubé shrnutí toho, jak vyhodnocuju terén a podmínky pro fotografování, a v další části bych rád ukázal na několika snímcích, jak si danou situaci nebo spíše zvířátko vyčíhám. První situaci, která mě potěšila celkovou atmosférou, jsou dva snímky volavky popelavé. Sledoval jsem skupinu volavek, ze které se jedna zvedla, a na doprovodném snímku vidíte proč, každý prostě jednou musí. Pak ze strany mé pravé ruky nabrala oblouk návratu a to byl ideální moment pro pořízení snímku. Dalším snímkem, který ukážu, je protahující se labuť bílá v mlze. Ve skutečnosti jsem sledoval dvě mladé labutě a jednu dospělou, které prováděly ranní očistu. Sledoval jsem je několik minut a tušil, že je otázkou chvilky, než se některá z nich bude chtít protáhnout a ukázat křídla. Trochu jsem se obával, že se nedočkám, protože mi začaly ujíždět ze záběru, ale podle výsledku je vidět, že jsem se nakonec dočkal. Poslední popisovanou fotografií je vzlétající kormorán. Stejně jako u předchozích fotografií jsem kormorána sledoval a průběžně mačkal spoušť. Když začal ve vodě roztávat křídla, bylo jasné, že nastane nějaká akce, no a za několik vteřin vystartoval a já získal velice pěknou sérii celého vzletu. Potěšilo mě i to, že se snímek zalíbil i ve facebookové skupině Birding.cz a na několik dnů se stal její úvodní fotografií. Ono nevždy se všechny zmiňované podmínky sešly dohromady, někdy nám chyběla mlha, nebo fotografovaný objekt byl v pozici, že nebylo vidět vodní hladinu, ale to vůbec ničemu nevadilo a i přesto vznikla řada velice pěkných snímků. Tak například na tomto snímku s volavkou bílou sice není voda, ale celková kombinace vegetace, volavky a lehkého mlžného oparu vytváří opravdu příjemnou kompozici. Tak, podívejme se na další snímek. Tady už zmizel i mlžný opar a opět kombinace vegetace, protahující se volavky. Celé to působí, alespoň na mě, velice příjemně. Na několika následujících fotografiích je vidět, že mlha už úplně pominula, ale pozadí, které jsem popisoval, příjemně dotváří celkovou atmosféru fotografie. Dále jsem se zaměřil na větve, které byly přede mnou. Výhodou bylo, že objekty za těmito větvemi byly v dostatečné vzdálenosti na to, aby vzniklo velice příjemně rozmazané pozadí, které pak dotvářelo atmosféru ve snímku s fotografovaným objektem. No a jako první se dostavil kvakoš noční, toho jsem si ji natočil. Poprvé ale jsem narazil na problém s nevýhodou dlouhého objektivu a pevnou ohniskovou vzdáleností. Kvakoš se mi sice vešel do záběru, ale během 10 minut, během kterých jsem kvakoše sledoval, se dostavili další, kteří se společně už nevešli do záběru. Podobně jsem pochodil i s volavkami, které se mimo menší volavku stříbřítou i s odmontovaným telekonverterem do záběru také nevešly. Tak jsem alespoň částečně proměnil tuto nevýhodu ve výhodu a pořídil několik hezkých portrétů. A teď už bez mého rozumování se podívejte na to, jaké snímky jsem v tomto místě pořídil. Takže to by bylo pro dnešek asi všechno.
Přiznám se, že jsem si poprvé text pro toto video alespoň trošku připravil. Snad to povídání bude vypadat o trošku lépe. Pokud vás má tvorba zajímá a snímky se líbí, naleznete ji na Facebooku, Instagramu, webových stránkách, kde ve spodní části naleznete i odkazy na programy, které používám pro úpravu fotografií. No a v neposlední řadě prezentuji svou práci na YouTube, takže pokud chcete tento kanál odebírat, někde tady najdete ikonku, stačí kliknout a jste odběrateli. Takže to by bylo všechno, mějte se hezky a čaute.